Tak se tedy podíváme na dámské značkové tenisky od značky Nike jménem Tanjun. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak, jak se tedy můžeme podívat, tak opět boty jsou vyrobeny z bílo až tedy šedého provedení. Jinak tyto Tanjuny už mají velmi líbivý design, a to vlastně do toho květinového stylu. Vypadá to opravdu velmi skvěle, opravdu stylové. Jinak materiál nám u těchto bot stále zůstává stejný, jedná se tedy o textil a syntetiku. Stále se jedná o takovou tu více prodyšnou síťovinu, skvěle vlastně s ní vlastně prudí vzduch a zabrání tak nežádoucímu pocení. Jinak design samotných bot, tak si ho teda pojďme ukázat. Stále toto stylové logo značky Nike, které tedy doprovází boty i na druhé straně. Vypadá to opravdu skvělé. A ještě zde na vrchní části nesmí chybět velmi stylové logo s nápisem Nike. Doprovodu vlastně se zeleným štítkem. Vypadá to opravdu skvěle. Nebudeme tedy video dále zdržovat a pojďme si tyto Tanjuny více prohlédnout.